It's been a while. And racers from all around the world waited for this moment. The most prestigious competition in the world of Trackmania. On his way to win this match. He is on first place, Dutchy on second place. This is, oh no, and Dutchy makes a mistake as well. This is the free win for Kappa right now. As Trina Carl Jr. makes the same mistake, and Spam will win it with 9,000 in front of Pack. Wow, what a round. Carl Jr. on his way to win. One last turn, Tween goes for it, but he goes too wide. And Carl Jr. Jr. will win the World Championship once again. Masaki sauve. Masaki touche. C'est Kappa. Kappa qui remporte. Qui remporte. Závodní hra Rocket League ukázala, že fotbal z autíčky může být tak zábavný, až z toho vznikne e-sport. Ale už Trackmania dokázala, že k úspěchu stačí trať, formule nebo auta, časomíra a start a cíl. A že kvůli editoru tratí dokáže vzniknout nesmrtelná komunita. Za celou touhle sérií stojí studio Nadeo, které bohužel v roce 2009 odkoupil Ubisoft Montreal. Tohle je příběh série, která už bohužel má svý nejlepší dny za sebou, ale zanechala tu spoustu výborných her a vytvořila komunitu, za které by se nemuseli stydět ani velká studia. Pojďte se podívat na celý příběh. Tohle je historie Trackmanie. Všechno začíná u jednoho Francouze, Florenta Castaneraka a jeho přátel Xaviera Bouchou, Jean-Sébastiana Luca, Damiena Quillu a Pascala Herolda. Během studií 27. listopadu roku 2000 zakládají studio Nadeo. Florent je vášnivý hráč videoher a uvědomuje si, že tohle je přesně to, co chce v životě dělat. Jeho první práce byla v Delphin Software, kde začne pilovat své dovednosti. Poté je zaměstnaný u Durand Dubois, kde dokonce najme pár svých kamarádů. Společnost hned nevytváří videohry, ale spíš speciální efekty do filmů. Například vyvinou 3D animace pro film Immortal a pomohou vytvořit hru Virtual Skipper, kterou si vydobije Herold. Také vytvoří engine, kterým pomůže k vývoji jejich videoher. OK, ale teď zpátky k Trackmanii. Na začátku vývoje jejich první hry bylo ve studiu okolo 10 zaměstnanců. A nápad byl prostý. Vytvořit hru, která by kombinovala řízení a stavění, jenže když Florent hru testoval, uvědomil si, že víc než řešení puzzlů při stavění všechny zajímá spíš pokoření časových rekordů, což pomůže k vytvoření multiplayeru. No a v roce 2003 hra vyjde. Jmenuje se Trackmania, vydavateli Enlight Software a hra sbírá rozporuplné recenze. Tratě, které si můžete vytvořit, lze rozdělit do tří prostředí. Snow, desert a rally. Na počátku, nebo klidně i v průběhu budování každé trati, můžete mapu vyzdobit řadou pro dané prostředí typických věcí. Jako jsou například zasněžené hory, kaktusy, les, voda, různé budovy a tak dále. Pro stavění dráhy je pak na výběr opravdu hodně široká paleta všemožných objektů, kousků a všemožných šíleností, ale aby to nebylo tak jednoduché, musíte si na ně nejdřív vydělat. Ve hře je i měna, takzvaný Cooper změďáky, které získáváte za závodění. Všechny asety jsou rozděleny do několika kategorií. Máme tu doplňky prostředí, i zmiňované stromečky, kameny a tak dále, základní díly trati, start, cíl, checkpointy a tak dále, zrychlovače, což jsou žluté šipky, po jejich směru auto nabere třeba rychlost. Různé roury, tunely, mosty, zastavené nebo poškozené kousky tratí s boulemi, dírami a tak dále. Spirály, které spíš připomínají horské dráhy a spoustu dalšího stavebního materiálu. Dohromady byste ve všech třech terénech měli napočítat asi 300 použitelných prvků, ze kterých se už skutečně dají vystavit zajímavé a nápadité závodní dráhy, kdy záleží jen na vaší fantazii.
Základní singleplayerové mody jsou Race a Puzzle. Prvním z nich stačí, když profrčíte tvůrci přichystanou trati co nejlepším čase. Po překonání časového limitu se vám odemkne další závod, ale i tak si můžete svůj výkon na dané trati ještě zlepšovat. V herním módu Puzzle funguje vše prakticky stejně. Rozdíl spočívá v tom, že dráha, na které musíte závodit, není kompletní. A často není postavena prakticky vůbec a vy si musíte ještě před startem pomocí nabízených součástek hodně doplnit tak, abyste na ní byli schopni zajet ten váš požadovaný čas. V Race a Puzzle tedy jezdíte sami a soutěžíte maximálně se svým vlastním a nehmotným stínem, neboli přehrávkou poslední nejlepší jízdy. Trackmania je arkáda, takže na závodění vám stačí jen šipky. Auta mají zajímavý fyzikální model s poměrně rychlou akcelerací, kterou využijete hlavně při různých přeskocích, někdy připomínajících až přelety. Snadno se pak může stát, že vůz skončí úplně jinde než má, nebo že vám při velké rychlosti jednoduše vylétne ze zatáčky. Další částí hry je i již slibovaný multiplayer, který můžete hrát buď v síti LAN nebo po internetu. Mechaniky jsou stejné jako v singleplayeru. Trackmania byla i přes všechno přijímána skepticky a na Rio bylo jasný, že cesta za úspěchem bude mít stejně klikatý zatáčky a tratě jako jejich videohra. O rok později je tu další díl Sunrise, který upoutá více hráčů a stane se konečně tím hitem, který si jim zaslouží být. Přinese lepší grafiku, takže hra konečně nevypadá jako flashovka. Kromě nových prostředí jako Island, Bay a Coast, které můžete hrát jak ve dne, tak v noci, jsou tu dva nový módy, Platform a Crazy. Prvně zmiňovaný mod není ani tak o tom zajet trať co nejrychleji, ale spíše co nejlépe. V praxi tedy jde o minimalizaci počtu restartů na checkpointech, kterými jste projeli. Jak lze snadno odvodit, mapy pro plošiny jsou daleko rafinovanější a zákeřnější než ty pro závody. Crazy mod je prostě absolutně šílený mod. Úkolem je několikrát projet danou trať, přičemž s každým kolem se časový limit na jejich zdolání snižuje. Závodit můžete ve třech druzích vozů, podle vybraného prostředí. Všechny typy se od sebe liší pochopitelně vizuálně, ale co je zajímavější, tak rovněž prakticky a to opravdu velmi citelně. Zatímco sportáky dosahují extrémních rychlostí a okamžitě reagují na příkazy, u takových coast cars je ježdění daleko těžkopádnější a ovládání mnohem náročnější. Bay cars připomínají SUV, pak tvoří jakousi střední cestu. Dalším zajímavým prvkem je i lakovna, kde můžete opravovat svá vozidla. Dále nechybí ani starý dobrý editor tratí, který se konečně lépe ovládá a už budete moct používat i myš. A v neposlední řadě tu máme i multiplayer, který je úplně stejně udělaný jako v prvním díle. Sečteno, potrženo, druhý díl dokázal nemožné a udělal z Trackmania hit. Studio Nadeo od Trackmania Sunrise vydalo ještě další pokračování. Power Up, Speed Up, Original a Sunrise Extreme. Zajímavější je fakt, že e-sport se začal hodně rozšiřovat a Nadeo nechtělo být pozadu. A proto vytvořili Trackmania Nations ESVC, což byla hra úplně zdarma. A šlo o unikátní projekt, který byl vytvořen speciálně pro světový turnaj Electronic Sports World Cup, kde se kromě Trackmanie hrál třeba Counter-Strike, Quake, Warcraft, Unreal Tournament a další. Na tento turnaj se v rámci Nations mohl probojovat úplně kdokoliv. Stačilo jen hru nainstalovat a bourat rekordy. A takhle, dámy a pánové, vznikl e-sport v Trackmanii. Když je hra free to play, mohlo se zdát, že to nebude mít moc obsahu. Opak je ale pravdou. Po obsahové stránce hra nabízí bezmála totéž, co předchozí díly. Jistá omezení vyplývají jen z podstaty věci, že jde o kvalifikaci a férové fair play závody. Z tohoto důvodu tu nalezneme pouhé jedno auto, na vylepšování jeho výkonu se zde absolutně nehraje. A také single player se smrsknul pouze na jakýsi trénink. Tratí je v dnešní době už okolo tisíců. Nechybí tedy ani editor tratí. Právě kvůli turnaji se všechno odehrává na jednom stadionu. Některé okruhy jsou víceméně normální, jen zatáčky a nějaké ty skokanky.
jiné zase dost šílené, plné vývrtek nebo loopingů. Když jste se přihlásili, chtělo to po vás kromě nicknameu taky národnost, což... Strakmanie dělá mezinárodní záležitost a vy jako pravý Čech přece nechcete prohrát proti Slovákovi. Jezdí se v režimech Time Attack, Rounds a Team. Prvním dní od vydání byly přetížené servery. Tak velký zájem o Trackmanii Nadio absolutně nečekalo a ono se to přesto stalo. Na nečekaném úspěchu hry má evidentně lví podíl její dostupnost a hlavně pokud se tomu dal čas, mohl být ve hře dobrý úplně každý. No a nezbývá nám nic jiného, než se podívat na výsledný turnaj ESVC 2006, který vyhrál Dorian Karl Wallet. Bohužel záběry nejsou nikde k nalezení a proto se musíme podívat až na ESVC 2007 a 2009, kde uvidíte finálová kolo obou vítězů. Omlouvám se za špatnou kvalitu, ale nikdy jsem nenašel lepší záběry. Tu le gars qui passe très jamais devant et touche. Touche. Qui vient de prendre un avantage. C'est Line qui a plus de vitesse. C'est très très chaud. Xenogear, ça semble fini pour lui. C'est Line qui prend la première place. Et Karl qui gagne 6 points, ça lui permet de revenir. Est-ce qu'il y a encore une manche ou pas? Parce que là, Xenogear était très très bien placé. Alors normalement, il y a une manche, il fallait qu'il marque 6 points et là, il va en avoir que 4. Donc on va... Oh, pardon. Ah. Et non. Mais non. Line, la surprise. Line finit avec 30 points. On va faire le total, on s'il va vous faire plaît. Les totaux. Moi j'ai rien compris, j'ai mis des chiffres partout, on dirait une grille de bingo. Je vais demander aux admins. Voilà. And he could be doing that right now, and if he bounces off, and he could be in a lot of trouble. And a DNF is would be a possibility. I'm hoping for his case that it's not going to happen. And he's looking very very confident right now, and he's going for it. This could be it right here. As Orion is right behind him. This is gonna be not close at all if Ross really keeps it up like this. Orion is trying to go down the middle, going for the 10 points. Oh, he missed the... Wow! He actually missed the checkpoint. It was not. It's not gonna happen. Orion goes ahead, but it's not gonna happen because he's not gonna be able to have a time. Ross is gonna go over the finish. There we go. It's all over. Po Nations přichází United, to vyšlo v roce 2007, s vylepšenou grafikou a novými lokacemi a samozřejmě editorem. O rok později vyjdou předělávky Nations a United s názvem Forever. Kromě kosmetických novinek se nové dvě předělávky moc neliší, ale co je důležitější, je fakt, že v roce 2011 na ESVC se ukážou dva slovenští profesionální hráči, Trackmania Haki Junior a Tween. A stanou se absolutními legendami. Pojďme si ukázat finále tohoto turnaje. Aby se určil vítěz, je potřeba dosáhnout 120 bodů, které se určují podle umístění. Ve finále se ukázali Haki Junior, Tween, Jojo a Spam. Po dvou kolech je stav takovýto. První Tween se 20 body, na druhém místě Spam s 10 body, na třetím Haki Junior se 6 a na čtvrtým Jojo se 3. V dalším kole dokázal neskutečně zvítězit znovu Tween, i když ho proti hráči předjel. Il a pris un peu large, malheureusement au dernier virage, ça lui coûte cher, il perd la vitesse. Et Spam reprend et il avait quand même accumulé un petit peu Yo-Yo qui essaie de grappiller. Allez, on arrive sur. Il va falloir chercher les 10 points. Tween, il est vachement loin, il va falloir assurer pour Tween. Mais Yo-Yo, il a rien à perdre, il faut absolument qu'il prenne des points au début du match. Il gratte, on voit les remontes sur Tween, faudrait une petite erreur. Oh, joli le Tween qui marque ses 10 points, on peut les applaudir. Superbe run. Stav Tween 30 bodů, Haki Junior 19, Jojo 15 a Spam 14. První nějaká změna nastala, i když to vůbec nevypadalo. Tween a Haki Junior vedli, ale z ničeho nic je předěl Jojo a převzal si první místo. A za ním to ještě stihl Tween. A Tween a fait erreur là, a Jojo qui en profite pour passer Didi et Spam. Oh! Allez, 10 points pour Jojo. Là, faut qu'il assure. Il est assez loin de ses adversaires pour assurer. Et pas agresser le reste. Ah non, j'ai trouvé voilà. Un petit trou. Il y a un joueur juste. Ah, c'est Tween. C'est Tween qui joue derrière. Allez, attention, la barre. Oui. Stav je Tween 90 bodů, Haki Junior 78, Jojo 66 a Spam 55. Peur de gagner, Jojo. Oulalalala. C'est compliqué, il a pris trop à l'intérieur, ça lui avait perdu beaucoup de vitesse. Du coup, on sait qu'il est bon en fin de parcours. On va voir, il est en train de rattraper Spam. Mais quel chance.
peine assez la fin pour le passer à fond sur la droite. C'est... Non, il sera trop loin. Ah, Xiki va finir. Allez. Najednou ale začne Haki Junior dotahovat Vína po té, co hned v dalším kole vyhraje. Jenže poté ukáže Haki Junior to, proč se mu říká legenda E-Suby. Vyhraje hned dvě kola po sobě a dostane se do vedení. Haki Junior 117 bodů, Twin 115, Jo 93, Spam 79. A jede se poslední kolo. No jen se podívejte, takhle se tvoří legendy. Qui vont essayer de faire ça, je sais pas où il est, Twin, il est absent là, pour empêcher, oh il est loin Twin, pour empêcher Haki. Allez, de champion du monde. Haki Junior qui a sur les épaules tout le poids de ce titre de champion du monde, il est en train de remonter ce titre, la coupe, les 8000 dollars, et tout ce que ça représente évidemment, lorsqu'on veut terminer, accomplir cette carrière jusqu'au bout, d'être le champion du monde, attention. Allez, oh, il attaque, Yolo, il y va, Yolo, allez, Yolo, allez. Haki Junior, champion du monde. On peut l'applaudir, surclasser cette Coupe du Monde. Quel joueur tous les deux, mais quel joueur. Voilà, alors on a déjà notre... Další v pořadí jsou pokračování Canyon, Storm, Valley, Stadium, Turgo a Lagoon. A nacházíme se v současnosti. Nadeo je pod Ubisoftem a vychází po 3 letech další Trackmanie. Kromě úžasné grafiky tu máme vše, co by fanoušci série mohli chtít. Formule, editor tratí a ligy. Je tu jen takový malý problém. Chceš editovat víc jak základní tratě? Zaplať 10 euro ročně. Chceš hrát ligu? Zaplať 30 euro. Otázka je, pro koho vlastně nová Trackmanie je? Každý si ale musí vybrat sám. A stejně jsou tu vždycky starší díly, ke kterým se můžeme vrátit. Co se týče e-sportu, tak ten už taky není takový jako býval, ale to je hlavně dáno tím, že závodní hry dneska už moc nikoho nezajímají. A pokud už chceš autíčka, zahraj si Rocket League a ne Trackmanii. To ale neznamená, že Trackmanie už e-sportu není. Je a mají svoji vlastní ligu, říká se jí Grand League a hraje tam třeba náš nejlepší český hráč Kappa. Jen už to prostě není co dřív. Bohužel. Empêcher Kappa de gagner cette Gamers Assembly. Allez, bah ça a fait durer le suspense. C'est très très serré entre les deux joueurs. Attention à la transition ici, c'est bien géré. Le drift, on passe entre les deux poteaux. Ouais, il prend vitesse. Il part bien large, hein, Kappa. Normalement, il devrait avoir de la vitesse. On va voir si ça va suffire là pour l'instant. Massa attaque énormément. Et derrière Twin est bien loin. Hein. Ça va se jouer entre les deux là, entre l'allemand allez, et le tchèque. Allez. On arrive sur les allez, derniers pour... virages. Attention, et c'est Massa qui s'en met. Non, Massa qui touche. C'est et Kappa. C'est Kappa. Kappa qui remporte cette Gamers Assembly. Tak to tady máte. Snad jsem na nic nezapomněl. Když tak, mě můžete opravit v komentářích. Starší hráči u tadyto videa uroní slzu nostalgie a mladí hráči se přijdou vzdělat, že kromě Fortniteu existovala někdy takhle návyková hra. Nadeo bylo na začátku studio, které mělo vizi. Vizi udělat závodní hru, která přidá do tohoto žánru něco nového a ono se to stalo. Možná ne na poprvé, možná ne na podruhé, ale z Nations začala absolutní traťová mánie. Ale všechno nemůže existovat na pořád. Všechno jednou končí. Ale my nikdy nezapomeneme, jak unikátní tato série byla a zároveň ještě pořád je, i když už není úplně na vrcholu.